pana Pěníška, jakožto školský rady, že na webu nejsou vůbec žádný zápisy, naposledy je tam pozvánka na únorovou radu loňského roku. Zápisy tam jsou, ale jsou textově velice nevýrazný, ale jsou tam. Můžeme se podívat, textově nevýrazný. Textově nevýrazný, já jsem je tam sám obtížně hledal, ale našel jsem. Jestli mezi tím budete mít ještě na někoho nějaký jiný dotaz, tak já se zkusím tady teda... Další to samý školy, to teda... Kešev se školskou komisí, ale to už vysvětloval. Ale jsou na stránkách školy, ale jsou na stránkách města. Jsou na stránkách školy. Aha, tak to jsem se... Jo. Jsou na stránkách školy. Já jsem myslel, že... Jsou na stránkách školy, protože je to školská věda, která se týká školy, takže je to na stránkách školy. Jo. A tam je teda najdete. Jo, tak to jsem viděl, že jste to nedíle. Aha, jsem teda na stránkách školy. Tak, abychom se tam i nějaký pozvánky na konání rady, víte? Jsou tam vždycky na stránkách školy, v aktualitách jsou pozvánky, kdy se bude konat jakoby další školská rada. Funguje to tak, že teda, kdo má zájem, kdyby tam přišel, tak by měl napsat předsedovi školské rady na e-mail, který je tam uvedený, že se toho chce zúčastnit. Jo.